Ráda bych vás pozvala na Den otevřených dveří Mezinárodní Montessori základní školy Questo. A já bych se tě chtěla zeptat, jestli se do školy těšíš, jestli chodíš do školy ráda. Jo, protože jsou hodně paní učitelky. Líbí se mi tady hodně moc a hezky se tady učím. Líbí se mi, když zapisujeme do týdenního plánu, z ročního plánu, co bychom chtěli. Tak, já se těším a těším se tak hlavně kvůli tomu, že jako ty učitelé jsou fajn, to není jiný a prostě že mají nás všichni tak čas, takže nám to pořádně vysvětlí. Těším se tady na kamarády a daří se mi tady dobře. Ty máš roční plán a co to je ten roční plán? Co tam je všechno? No, tam je to, co se máme naučit a zaparkujeme si ho tam, co už jsme se naučili. My si vezmeme roční plán, uděláme si z toho týdenní plán a potom ten jeden celý týden si můžeme vybrat z toho týdenního plánu, co budeme dělat. Připravuje se tady u nás ve škole na přijímací zkoušky? Ano, mělo tady hodně testů a zkoušet na tohle, pak bereme třeba různé cvičení z těch testů a zkoušíme to jako tak hodně. Děláme testy z matiky, z češtiny, kde to jakoby rozebíráme vždycky, třeba řekneme si mě za chybu a vždycky třeba rozebereme tu chybu, že takhle jste to měli, takže to je vlastně v pohodě. Co jsi se všechno naučila už ve 3. třídě? Z matematiky násobilku, mocniny a slovní úlohy, angličtina, výtvarku a ještě třeba dělám prezentace pro celý naše trojroční. Třeba španělštinu, to je jakože pro mě dost dobrý, protože španělština je strašně hezký jazyk, takže to je fajn. Pak informatika třeba, nějaký gramatiku, dějepis a zeměpis a informatika. Dějepis, zeměpis a informatika mě to baví. Taky z informatiky mám v plánu jít na střední školu. Potom bych se tě chtěla zeptat k výjezdům do zahraničí. Ty jsi v rámci naší školy s programem Erasmus absolvovala 2 výjezdy. Jeden byl do Finska a jeden byl do Španělska. Tak jak se ty výjezdy líbily? Za mě to bylo úplně super, protože jsme tam byli jako ve skupinkách a mohli jsme tam být různý tříd. Mohli jsme tam hlavně jakoby anglicky teda a bylo to za mě strašně fajn, protože jsme to víc procvičili a jakože jsme byli jakoby sami, takže to bylo fakt super. Potom jsme tam měli třeba jako různý předměty, jako bylo třeba jakože matematika, tělocvik a španělština taky, takže to bylo takový různý předměty. A přicházeli jsme z těch tříd, takže jsme se podívali, jak to bylo třeba i na jiných školách, někde jinde. A to bylo fakt super. Jsme mezinárodní Montessori škola a budeme se těšit na vaši návštěvu.